Závislost je silně relabující nemoc, musí splnit tzv. Závislostní kritéria. Tadyhle jsou vyjmenovaná ta závislostní kritéria, je to bažení po té cigaretě, ztráta kontroly nad konzumací látky, abstinenční příznaky při vynechání užívání, tolerance, což znamená potřeba zvyšování dávky, omezování ostatních aktivit a preferování užívání návykové látky, pokračování v užívání navzdory důkazům o škodlivosti návykové látky.